Jsme zpátky ve vile, dneska s Aničkou Randárovou. Ahoj. Ahoj. Proč si tady dneska, jak už možná víte z prvního našeho dílu, tak my si sem zveme zajímavé osobnosti, kteří mají co říct světu a co dát světu a kteří přináší i zajímavé projekty, kterými pomáhají nějakým lidem okolo sebe. A já teda začnu tak trošku oklikou ze začátku, protože mě zaujalo to, že ty jsi poměrně velmi umělecky činná osoba. Přestože jsi ročník teprve 1997, což pro mě například dříve narozené je úplné sci-fi. Je pravda, že v dnešní době už je trochu sci-fi, aby se mladí lidé nebo celkově mý vrstevníci nějak více věnovali kultuře. Můžu říct, že jsem taková tím asi trošku jiná, že se tím trochu odlišuji. A je to asi dáno tím, že můj tatínek je herec tady ve Zlíně v Městském divadle. Takže svým způsobem od malinka jsme já i mý sourozenci tím divadlem nějak procházeli, nějak vedle něj vyrůstali, takže to nám asi všem dalo nějaký takový kulturní základ do života. Je zajímavé, že u spousty dětí herců dochází k takovému tomu traumatu, že v žádném případě nechcou být herci, protože vidí na svých rodičích to, co to obnáší. Takže to nebyl ten tvůj případ. Ne, nevím, čím je to zapříčeněno, že se mi nebo celkově se nám jako dětem tady toto vyhlo a já si naopak nedovedu představit, že by se v mém životě kultura a konkrétně tedy divadlo v pozdější době nějak nevyskytovalo. Kdy jsi poprvé stála na prknech? Asi v 6 letech a byli to naši furianti a se mnou na prknech stál tenkrát i můj bratr, i tatínek, takže jsme měli takové symbolické. Já mám docela takovou představu vždycky těch dětských rolí, že jak to tak člověk zná z filmu, ze seriálu, když je tam nějaké třeba dětské divadlo, tak je tam vždycky nějaká mochomůrka, strom, zajíček. Ale v našich furiantech předpokládám, že jsi nehrála strom. Ne, tam jsme hráli děti, naštěstí. Tam jsme nebyli žádná taková kulisa. A potom, co se týká dál, tak jsem měla to obrovské štěstí, za co jsem neskutečně vděčná doteď, že jsem měla možnost zpívat v muzikálu Kabaret, který tady režíroval Dodo Gombár a tam jsem byla opravdu jako to nacistické dítě v těch šatečkách. Lidé mi pak někteří říkali, že jim ze mě trochu běhal mráz po zádech, že to bylo trochu děsivé, ale to pro mě byl nádherně strávený čas, za který jsem moc ráda. Co tě na tom nejvíc přitahuje, na tom herectví, nebo co tě na tom nejvíc baví? Docela těžká otázka, no taková zapeklitá. Mně se asi líbí to, že v podstatě žádný okamžik v tom divadle není opakovatelný. Že když se točí film, tak něco se nepovede, tak dobré, jedeme znova, ale když se stane něco neočekávaného na divadle, tak je vždycky na těch hercích, jak si s tou situací poradí a tím je každé představení jedinečné a tak asi i prostor k nějaké sebereprezentaci a rozvíjení sebe samotné. Možná. Věnuješ se taky hudbě, jsem se dočetl. To je pravda, já 11. rokem hraju na klavír v základní umělecké škole. Byly někdy chvíle, já to třeba znám, protože taky shodou teda okolností jsem chodil na zušku a hrál jsem na klavír a takový ten pocit, že chceš ho rozbít ten klavír, protože prostě ti nejde nějaká pasáž třeba nacvičit. To by byla možná otázka na mé rodiče, kteří by měli mít asi svatozář za to, že mě nezabili při některých jako reakcích při cvičení. Roztekáš se u toho? No já jsem spíš měla takové fáze, kdy jsem řekla, že už do toho klavíru nevlezu, že už to prostě nechci, že mě to nebaví, že to jako neužiju. Samozřejmě je to hloupost a rodiče měli jako vždy pravdu, že pokud chci někdy zkusit jako se hlásit na herectví, tak to by byla jedna z největších chyb, že bych zahodila hru na nástroj. Takže tady ty chvíle, kdy jsem si říkala, jako cokoliv jenom ne klavír, se vyskytly opravdu mnohokrát. Ale nakonec jsem ráda, že rodiče řekli, ne, ten první ročník minimálně, ten první cyklus,
ten prostě dokončíš. Potom už to necháme na tobě, ale to je součást základního vzdělání, první ročník bude. To je zajímavé součást základního vzdělání, že rodiče považují umění hry na klavír. Ano, ona vlastně v každé rodině takhle jako nefunguje, podle mě. No všechny 3 děti to tak máme, sestra taky klavír a i bratr a nikdo z nás teda po tom prvním cyklu nepřestal. Takže za toto já jsem rodičům vděčná, že v těch kritických chvílích, kdyby to bylo jenom na mě, tak už přestanu, že opravdu řekli, a budeš hrát a tak ono se to určitě hodí. Ta dráha tvoje teda budoucí půjde směrem herectví? Tak to nezáleží jenom na mě, to záleží na okolnostech, ale samozřejmě se budu hlásit na herectví na vysokou školu a potom se uvidí, buď pokud se stane zázrak a třeba by to vyšlo a pokud ne, tak budu ráda, že jsem to zkusila, protože bych nechtěla žít s výčitkami, že tam ta možnost byla a já jsem se ani nepokusila. Povídáme si s Aničkou Randárovou, která je tak trochu herečka, tak trochu studentka zatím ještě, ale která taky přinesla takový zajímavý projekt, aby pomohla jednomu svému kamarádovi. A Aničko, teď nám teda zkus popsat, jaký ten projekt byl. Ten projekt se jmenuje Stay Strong a kromě mě jsou v něm ještě zainteresovaní mý kamarádi, spolužáci Pavel Novotný a Lukáš Machala. A my jsme se tak nějak dohromady dali kvůli soutěži Prezentiáda Plus. A jedno ze zadání bylo, ať vypracujeme nějaký fundraisingový projekt. A tak jsme nějak přemýšleli, co a jak, a nakonec jsme se rozhodli pomoct našemu spolužákovi, kamarádovi, který před 5 lety prodělal mozkovou mrtvici a od té doby je vlastně plně imobilní, nemůže se hýbat, najíst, nemůže mluvit, ale mentálně v hlavě mu to zůstalo všechno naprosto v pořádku. No a když jsme přemýšleli, jakou cestou mu pomoct finančně, tak jsme odpustili od těch, jako dáme někam kasičku a papír a třeba někdo přispěje a rozhodli jsme se teda, že uděláme nějaký předmět, něco hmotného, co to těm lidem připomene. A nechali jsme na své náklady vyrobit 300 náramků, vlastně tady těch zelených, právě s heslem Stay Strong. A ten výtěžek vlastně celý předáme Honzovým rodičům. A ze začátku jsme měli trochu obavy, že ten jako náklad 300 kusů byl v podstatě ten minimální, který jsme vůbec mohli objednat. Jestli se to prodá, jaké budou ohlasy, ale my jsme to prodali během 2 týdnů a ještě mi teďka píšou kamarádi známí a nejsou ještě náramky a já říkám, jako, tak už bohužel nejsou, a což nás na jednu stranu velice těší, protože ten zájem tam je a ten zájem a nějaká ta solidarita byly až do té míry, že někteří nám vlastně přispěli až v tisícových částkách, i když cena jednoho náramku bylo 50 korun. Tak a teď tady máme takovou pravidelnou rubriku. Povinné otázky. Dobrá. Ale není to nic hrozného, nemusíš se bát. První otázka, co si myslíš, že tě odlišuje od ostatních, třeba od tvých vrstevníků? Tak možná, jak už jsme o tom mluvili, asi nějaká ta záliba v kultuře, protože jsou někteří mý vrstevníci, kteří třeba konkrétně v divadle byli párkrát v životě a ještě z donucení, tak to, že já v pátek večer, když si můžu vybrat, tak než abych šla na nějakou party, tak půjdu raději do divadla a jsem spokojenější, takže asi to. Uvažovala bys, pokud máš třeba v hlavě nějaký ještě další projekt, jak někomu dál pomoct, nebo třeba nějaký umělecký projekt, kdybys měla něco takového v hlavě, uvažovala bys o využití crowdfundingu? Konkrétně o něm jsme uvažovali už právě při projektu Stay Strong, ale vzhledem k tomu, že to byla i součást soutěže, tak jsme byli jednak časově tlačení a potom jsme říkali, že konkrétně pro tady tuto situaci, pro tady tento projekt by to asi nebylo úplně vhodné, protože jsme nevybírali na nic konkrétního, ale vybírali jsme obnos. Ale s klukama už jsme tak uvažovali, co do budoucna, máme nějaké nápady, které zatím teda nechci zakřiknout a je tam ta možnost, že bychom ji využili. Ocenili byste v tom případě, že byste se rozhodli realizovat takový projekt, nějaké rady, pomoct někoho, kdo už s crowdfundingem má nějaké zkušenosti? Určitě, protože i úspěch našeho tady tohoto prvního projektu byl částečně dán tím, že jsme pomáhali někomu, kdo chodil na naši školu, koho spousta lidí znala, takže pomáhali vlastně taky svému známému kamarádovi.
Ale kdyby šlo potom o nějaký větší projekt, tak bychom určitě nějakou pomoc do začátku uvítali. Dobře, poslední otázka. Jakou radu bych dala lidem, kteří mají v hlavě nějaký nápad, nějaký projekt, ale bojí se neúspěchu, bojí se, že to nevyjde? Tak co se stane, když to nevyjde? radši postupit nějaké takové zklamání, říct si, no tak jako nepovedlo se dobře, než, jak už jsem právě říkala, si potom za pár let, nebo možná i dříve říkat, ale já jsem to tenkrát měl zkusit, jako proč jsem to neudělal, teď už třeba tu příležitost nemám. Že možná by byly horší ty výčitky potom. Ano, takže vyhnout se výčitkám a asi radši zariskovat. Dobře, děkuji moc za rozhovor. Anička Randárová.